Čau lidi, zdraví vás Tomík.cz a mám tady pro vás takovou netradiční hru, <laughs> jmenuje se Plague INC a... nebo Incom... Incom... Tyjo, nejde mi to vůbec <laughs> přespisk. Uh, incorporated, <laughs> <laughs> takhle. A v této hře jde o to zamořit celou zemi nějakou bakterií, kterou si tak nějak sami vytvoříte. A abych tak moc nekecal, tak se pustíme do hry. Dáme si main game. A budeme hrát asi za bakterii, protože to je takový základ a úplně se s tím bude začínat. Tak, další volby, které tady jsou, tak se dají modifikovat různé geny té bakterie. A ty jednotlivé modifikace se vám odemknou po každém úspěšném dohrání hry. Se vám odemkne jedna. Uh, jsou tady, jsou tady různé věci, které vám nějakým způsobem ovlivní chování té hry nebo různé další věci. E, tady tohleto, to je třeba hodně dobré v tom, že můžete klidně hrát a nemusíte potvrzovat různé bublinky, které vám ukážu. No, ukážu vám, jak to bude fungovat. Tak dáme si normál obtížnost, ať tady netrajhardím. A hra nás tady vítá. A Vybereme si nějakou startovní lokaci, kde tu naši bakterii vypustíme. A dáme si to třeba tady do Saudské Arábie. Tak. Jo, ještě můj, můj bakterii jsem pojmenoval Tombola. To bylo tak jediné, co mě napadlo jako první v souvislosti třeba s ebolou. Tak můj, moje bakterie se jmenuje Tombola. No a vidíte, že no, teď momentálně nevidíte nic. Já trošku zrychlím ten čas, protože na začátku vždycky trvá chvilku, a než se to trošku rozjede, ta bakterie. A jak vidíte, tyhle bublinky, tak se objevují a praskají. Za normálních okolností bych je musel praskat ručně a získávám za to tyhle ty DNA body. Ale tím vylepšením toho, toho genomu se mi tyhle ty bublinky praskají sami, takže se o to nemusím starat. To je to, o čem jsem tam mluvil před chvilkou. Tak, tady máme hlášku, že se tombola začíná šířit. A my tomu jejímu šíření trošku dopomůžeme, protože za ty DNA body si tady uh, vylepšíme, aby se mohla šířit i pomocí ptáků. Což je takové uh, hodně účinné. A máme tu další hlášku, že, že uh, se úspěšně vyvinula, nebo no, úspěšně se vyvinula moje bakterie jménem Tombola. Tak, Zase chvilku počkáme a počkáme, než se nám rozšíří do dalších zemí, které jsou okolo. A zatím se nám to nazbíraly další DNA body, takže dáme si vylepšení, aby se mohla šířit i pomocí hmyzu. Takže různí komáři a tak dále a tak dále. Tak, píše nám to něco o velké migraci ptáků, takže by se mohlo zužitkovat to vylepšení ohledně šíření pomocí ptáků. Tak, paráda. Píše nám to, že můj virus... Infikoval stovky lidí, to je tady vidět v Saudské Arábii, Infikoval 227. Jinak vlastně nikde jinde než kromě. Ale jo, bude už i v nějaké jiné zemi. To je divné, že celosvětově mi to ukazuje jiné číslo. Nevím. <hým> Možná se mi to jenom zdá. Tak, a tady mi to píše, že. Že ta bakterie zmutovala a utvořil se tam nový symptom. Což je vyrážka. A tím, že ta bakterie má nějaké symptomy, čili příznaky může dojít lehčeji k odhalení. Takže my ty příznaky, které se zmutují, můžeme zase devolvovat. Čili je dát pryč, aby tam prozatím nebyly a můžeme nechat tu bakterii dál šířit bez povšimnutí, bez povšimnutí lidí. Tak, už tu máme další DNA body, takže ty utratíme zase za nějaké rozšiřování. Dáme si tady třeba tohleto, to je lepší šíření letadly. Tak, tombola infikovala tisíce, paráda, jen tak dál. A... Paráda, teďka tam vyskočila infekce v dalších zemích a už to tu začíná pěkně propukat. Tady se to šíři... rozšířilo do Austrálie a máme hlášku, že už infikovala více zemí. Takže paráda, teďka dokonce do Mexika, takže už se dostala letadlem i na jiný kontinent, tady do Jižní Afriky, do Japonska, takže už se to tady luxusně šíří. A my si tady můžeme dát další, a další vylepšení toho šíření. Tady tahle ta voda je vylepšené šíření pomocí lodí. Paráda Island. A tady máme hlášku o tom, že medicína v Austrálii uh, zpomaluje infekci. Takže to znamená, že budeme se dát tady uh, abilitu, aby byla, aby byla odolná proti lékům ta ba bakterie. Takže to jsem tady vylepšil, stálo mě to zase nějaké DNA body, ale uh, může se díky tomu šířit rychleji v těch, uh, jak to říct, vyspělejších zemích, kde mají lepší medicínu. Tak uh, zase nám tady uh, zmutoval nějaký symptom, který tady pořád ještě žádný nechceme. protože jakmile, jakmile lidstvo po, pomocí těch symptomů objeví tu bakterii, tak začne vyvíjet nějaký lék na ní. A to už potom není moc času, takže je dobré takhle pěkně skrytě tu bakterii nechat rozšířit po celém světě. Tak můžeme dát další vylepšení šíření. Tady to je šíření pomocí krve. Šíření pomocí hlodavců a šíření pomocí dobytku. Tak, tady ten základ, tady už máme všechno, co je tak nějak potřebné. A teďka už budeme přidávat jenom v, v, zatím ability, hlavně teda v, cold resistance, protože ty bakterie se hodně pomalu šíří v chladných zemích tak aby, aby se šířila rychleji taky v, v Grónsku a tak podobně. No. Víte, že Saudská Arábie už je zamořená úplně celá a hodně rychlým tempem tady při, přibývají další a další země. A už si tady můžu přidat uh, ten cold resistance. A mohla by se začít lépe šířit uh, tady v těch severních zemích, jako je Rusko, Kanada, Švédsko, Finsko a tak podobně. Tak, máme tady další informaci, že už uh, infikovala více lidí než běžné nachlazení. A může to taky vidět jak pěkně tady posela celou zemi, nebo ne celou zemi, ale, ale ty infikované země. A už nám tady přibily další DNA body, takže můžeme rozšířit cold resistance a možná šoupneme i tady uh, genetic hardening. To potom po objevení. Té infekce lidmi e, zpomaluje výzkum těch protilátek. Aha, tady mi uteklo, že, že už to tady takhle mutovalo. A no, uvidíme, snad to nikde nezachytili. Potom většinou to objeví tak, že vám vyskočí hláška, že při běžné zdravotní kontrole to nějaký doktor někde objevil a v závislosti, nebo ne v závislosti, ale následně hned na to začne některá země vyvíjet protilátky. Nebo ne protilátky, ale lék na tu nákazu. Takže. se nám to tady pěkně šíří. Jo, dokonce už se to dostalo i do Gronska. Tam je to vždycky nejpomalejší. Nebo nejhůře se to tam dostává. Tak. Teď v podstatě už jenom budeme vyčkávat do doby, než nám to pokryje celou zemi. A tenhle ten symptom, ten tu můžeme nechat, to je kašel. A pomocí kašle by se to mělo ještě rychleji šířit v ústěji osídlených částek světa. Tak už dokonce i severské státy, Norsko, Švédsko, Finsko. Tady jsou ještě nějaké informace ohledně různých pohrom, které se během toho dějou, dějou na světě. Takže vidíte, že už tady jsou nějací mrtví, ale to jsou mrtví ne díky naší nákaze, ale díky různým těm živelným pohromám, které se dějou ve světě. Jinak ta hra má více herních módů, co my ještě nepotřebujeme. Můžete tam hrát za bakterii, můžete hrát za virus, můžete hrát za chemickou zbraň, za nějaké nanoboty. Je tam toho fakt víc a každá každá ta každý ten druh nákazy se chová trošičku jiným způsobem, takže není to úplně pořád to stejné. Ale musíte přijít na to, jakým způsobem ten svět uh, tak nějak nakazit. Pomocí různých druhů nákazy. <laughs> tak Švédsko, to nám tady to uh, se nám tady nakáží nějak pomalu. Dokonce i Kanada je pomalejší, ale tomhle stádiu už to bude asi během chviličky. Jo. Sneezing symptom mutated, takže nám to tady zmutovalo ještě na něco dalšího, ale teď v téhle chvíli, kdy už je nakážená skoro většina světa, už to můžeme nechat. Jo, tady nám píšou už o tom, že ta bakterie byla objevená. Ale to je, to už je jim docela předplatné, protože za chvilku za chvilku je začneme likvidovat. Tak. A tady už nám píšu, že Spojené království, čili Anglie, začala pracovat na léku. Už nám tady začaly přibývat ty procenta, ale nám už se povedlo nakazit celou planetu. Píše nám to, že nezůstal jediný člověk na planetě, který by nebyl nakažený. A teď můžeme rozjet naplno ty zhoubné symptomy. Takže za ty DNA body, které jsme naskládali, si tady můžeme koupit třeba nekrózu. A tohle to už je docela smrtící kombinace. Možná tady ještě přidáme trošku tohodle. A teď už můžeme sledovat ten svět, jak nám bude postupně umírat jsou hlášky o tom, že prostě ta nemoc začala zabíjet docela drasticky a vidíte, že už máme nějakých 81 milionů mrtvých. Dokonce více mrtvých než španělská chřipka. Tady nějaké nepokoje v Kanadě. A už, už jde celá země tak nějak do kopru. potom, když, vám zač když začnou umírat ti další lidi, tak vám tady začnou přibývat další DNA body. Takže za ně buď to můžete uh, trošku stížit výzkum těch protilátek, anebo nebo nakoupit ještě další symp symptomy aby to bylo ještě ničivější, ale v téhle fázi <coughs> už uh, myslím nemají šanci. Tady teďka Itálie začala, začala dělat nějaké výzkumy, že posílá letadla do různých částí světa asi s nějakýma vzorkama. A vyskakují tu tyhle ty modré bubliny, které když prasknete, tak jim budete zase stěžovat ten výzkum. No a už nám tady zůstává nějakých 30 milionů lidí, ani ne, kteří jsou infikovaní a naživu. A už prostě většina, skoro všichni lidi na Zemi jsou mrtví a ten výzkum už dál nepokračuje. Nebo pokračuje, ale strašně pomalu že těch lidí, kteří můžou zkoumat, je strašně málo. No a hurá! <laughs> Podařilo se nám zabít všechny lidi na zemi pomocí tomboli. <laughs> Jinak tady je uh, skóre 14670, není úplně až tak nejlepší. Myslím, že maximum, co se mi povedlo, bylo něco kolem 42 tisíc. A to byla paráda, všechno šlo jako na drátkách. A, a prostě, to se mi zadařilo. Takže jo, to by byla a, hra Plague INC. A pokud se se objevím nějakou zajímavou hru, tak se s vámi o ní určitě podělím. Tak jo, mějte se fajn, čau čau.